předem upečené palačinky naplníme ovocnou náplní, nejlépe rybízovou marmeládou a stočíme do válečku. Šikmým řezem palačinku přepůlíme. Připravíme si tvarohový krém z měkkého polotučného tvarohu, moučkového cukru a ušlehané smetany. Takto připravený krém dávkujeme cukrářským sáčkem s řezanou trubičkou do předem připraveného poháru. Do poháru vložíme šikmým řezem přepůlené palačinky, přidáme domácí vanilkovou zmrzlinu a dozdobíme pařížskou šlehačkou připravenou ze svařené šlehačky s cukrem a kakaem. Pohár dozdobíme omytými čerstvými jahodami, dbáme na to, aby se okvětní lístky nedotýkaly krému a mohly být před konzumací odstraněny.